Cože? Výdejní místo! A! Protože já si jdemu dalšího let's play, tohle je to let's play na hru Papers, Please, anebo česky Doklady, prosím. Jo, je to hra, kde vlastně jednoduše kontrolujete doklady. A já už jsem se tady dostal do nějakého 18. dne. Ta hra by měla mít 31 dní, co vím. A my si dáme tady novou hru. Když tak, když budu koukat nahoru, gratulujeme, jasně, díky moc. Říjnová pracovní loterie u konce, vaše jméno bylo zvoleno, díky moc. K okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolní stanovišti grécké hranice. Grestinské hranice. Vám a vaší rodině byl poskytnut byt ve východním Grestinu. Kávejte obydlí 8. třídy, díky moc. Sláva Rtošce, yeah, das ist gut. Jednoduše, kontrolujeme doklady. Grestinské stanoviště bylo nakonec otevřeno, rodiny se brzy sledají. A já tady mám na druhém monitoru, tak mám radu, jakoby jak vypadají různý tyhle ty věci. OK, tak jo, začínáme, hrajeme. Vítejte na své nové pozici hraničním v Grestinu. Orazítkujte vstupní vízum a vraťte doklady uchazeči. Vstup je povolen pouze občanům Artošky. OK, tak jo, začínáme. Tak pojďte další lidi, jdeme. Dobrý den, co seš ty? Ty seš Artoška, takže máme tady pro tebe dobrou zprávu, hochu. Ty můžeš projít, máš schválený vstup a já z toho dostanu víc peněz. Tak jo. Za každého vlastně toho občana, tohle to je impor, takže tohle to, tento má zamítnutý, nebo respektive ona to má zamítnutý a může jít další. Čím víc lidí uděláme, tak tím je to lepší pro nás. Dobrý den. Co seš ty, Republia? Zamítnuto. Ti do prdele. Neuvěřitelný, běž do háje. Tak jo, běž do háje, ty kámo. Doklady, prosím. Co seš ty, Republia? Běž do piče. Ono to stačí dát na takovýhle kousek toho dokladu, toho pasu. A je to v pohodě. O tomhle je celá hra, potom si člověk musí všímat datumu platnosti, váhy, to je až potom. Tak proč jsem šel? To je až potom vlastně v dalších částech hry, tak si musíte všímat váhy, výšky, jména, jestli je správný, kolečian, tak ty běž do píče, kámo. Ty jdeš rovnou do prdele. Už máme 6 lidí, vlastně musíme si všímat kompletně úplně všeho, to je jednoduchý. Potom pozdější dobu, jestli souhlasí jména, souhlasí datum narození, souhlasí platnost, souhlasí potom tady, jo, to je Artoška, souhlasí fotka, ale jak říkám, to je až potom v pozdější fázi hry. Teď je to už takovýhle jednoduchý, zatím teda, ten začátek, vstupní vízum, ty jsi impor, kamaráde, takže ty nikam nepůjdeš, jenom Artoška, jako smůla. Jako jenom Artoška je nej, prostě Artoška je best. A jo, tady vlastně zatím nic musím kontrolovat. Republia, OK, tak jo, ty taky nepůjdeš nikam. Běž pryč, běž do háje. Další. Co seš ty? Ty seš kolečíce. Takže ty nepůjdeš taky nikam, ty půjdeš taky do prdele, jednoduše řečeno. Jenom obyvatelé Artošky prostě, bylo mi řečeno, jenom obyvatelé Artošky. A potom tady máme takovéto Artoška, ano, tak ty projdeš, Ovšánku. Samozřejmě, jak jsem říkal, potom v pozdější fázi hry, tak si musíme kontrolovat jak datum platnosti, tak váhu, tak výšku. Artoška, holka, ty máš dneska štěstí, ty projdeš. Já ti tak gratuluju, že projdeš. 6 hodin, tak to už nám nezaplatěj. A on k nám nikdo nepřišel. OK, tak jo. Žena, syn, tchýně, strýček, OK, všichni OK, své videa spravujte pomocí tlačítek níže. Stravu zatím nepotřebuji, ani topení, protože všichni jsou OK, takže je to v cajku. Jdeme spinkat. Grestinské stanoviště je úspěchem. Vstupní omezení se zmírní. Cizinci budou moci vstoupit. Tak jo. 24. listopad 82. Vůbec nevím, kde ta Artoška je, nebo nevím.
Počítá na dnešním všichni mohou vstoupit s platným pasem vstoupit. Do vaší budky byl nainstalován systém na kontrolu informací. Všechny pasy pečlivě zkontrolujte. Kvůli nesrovnalostem zamítněte všechny uchazeče s neplatnými údaji. Do režimu kontroly můžete vstoupit klidně červené tlačítko. Sláva Artošce, tady budu muset konečně hlídat ty věci, jako je datum platnosti teda. Dobrý den, 24.11.82. Hele, tobě, čověče, ty se sem dostaneš. Tak jo, gratuluju ti další. Čověče, dneska se sem dostanou za všichni. 4.11. Holčičko, o 20 dní jsi to nestihla. 4.11.82, ale pozor, dneska je 24.11. Oh, to naštve, viď? OK, tak jo. 2.9. Ty projdeš, holko. Jsi z Imporu, máš mít import. Doufám, že měla správný datum, nebo... Teďkon se vlastně kontroluje jenom s datum, takže v pohodě. 4.1.84, projdeš, brzo mi jede autobus, konečně, tak si na něj dojdi. Sice nevím, odkud ti jede ten autobus, ale to nevadí. Necháme se překvapit. Doklady. 4.11.83. Souhlasí s Bohem. Cože? Výdejní místo! Oh! OK, máme první pokutu. OK, no tak jo. Co to je? Růžová neřest! Oh yeah, východní Grestin, všechno. Pro všechno vaše přání, děkuju moc! Ale počkej. Artoška paradizna, tak ty projdeš, holčičko. To ti gratuluju, dělej dobré služby. Dělej dobrý služby a budeme se všichni kvit. Tak co tady máme? Dobrý den, manám. Dobrý den. Co tady máme? Máme tady 23.6. Obristán. Skal, jo. Ale ne! Oh yeah, terorista. Nějakej, nebo nějaký běženec. No co, nechtěl... Terorista. Nechtělo se mu čekat. Hodil bombu. A nám skočil den. Holka, ale váš pas si bohužel nechám. Mohl jsem vás ještě pustit, ale... OK. Den byl ztrácen kvůli teroristickému útoku. Váš syn trpí nemocí, váš postup. OK. Strava, topení, léky. Tak jo. Bomba. Podezření jsou količiští agilátoři, nebo co tam bylo. Nevím, já jsem to nečet. Ha. Vím, že teďkom budeme muset hlídat količíce. Všichni cizinci musí mít platnou vstupenku před... OK, beru! Tak jo, vytáhneme si tady tohle. Otevřeme si tady základní pravidla, necháme si to tady. A jdeme na to, jdeme na další den. Tohle to bude pravděpodobně poslední den, který udělám, Republika a vstupenka 25.11.82. To máš platný, hochu, a já tě teda můžu pustit. OK, nedělej potíže, kámo. Dobrý den, madam. Nemáš vstupenku. Nemáš vstupenku. Vstupenku! Tady. No vidíš to. 25.11. Takže ty můžeš vstoupit. Tak jo, a jdeme dál. Pokročíme dál. Dáme si dalšího. Ne, to není. Ahoj, ty tam. Ne, už další růžová neřest. 25.11. To souhlasí 45. Ty jsi narodila 2 dny po válce, holka. Nebo kdy skončila válka. Ale jo, můžeš projít. Gratuluju. Většinou tyhle ty lidi to mají správně. Ty, co vám něco nabídnou, to mají správně. Co jsem zjistil. Oh yeah, co to je? Artoška.
Můžeš projít, kámo. Ty jsi od nás, ty jsi z Artošk, takže můžeš projít. Gratuluju ti. Kurva, jak mám poznat, že tohle nebyla hoženská. OK, no. 25.11. Tohle je určitě muž. Oh, je to druhá pokuta. Nebo první? První, člověče, první. Když dostanete třetí pokutu, začnou se vám odečítat kredity. Doklady. Obristán. Ale, holčičko. Hochu. Tohle je úplně na jiný datum. Moje chyba. Ano, výborně, tvoje chyba. A moje chyba by byla tě sem pustit. Takže na, tu máš a užívej si dne. Pokračujeme dál. Dobrý den, doklady, prosím. Děkuji moc. Impor. Hochu, ale tady není Korista City. Korista City je ve... Ty vole. OK, no. Tak hošánku, ty jdeš... Mapa regionu, co seš ty? Ty seš impor, jo. Impor. Šup. Ale tohleto tady nesouhlasí, hochu. Takže co to má bejt? To nechápu. Já taky ne, já nechápu, proč bych tě měl ale pustit, víš co? Znáš to, kámo. Takže já ti dám zamítnuto. A ty si sežeň obyčejný pas, správný pas se správným vydáním, jo? Yeah, Georgi! Sláva Artošce, nejlepší země! Ukaž, dej mi tvůj pas. Dávaj mi tvůj pas, Georgi. Dávaj mi tvůj pas. Ukaž mi tvůj pas, Georgi. Pas? Artuška, tak skvělá, pas nepotřeba, že jo? Pas je potřeba. Dobře, slyšel jsem vás, zase se sem vrátím. Ale Georgi, já už vím, jak se jmenuje, protože už jsem ho několikrát potkal, několikrát už jsem ho pouštěl z téhle řady. Těch černých tady. Dobrý den. Kolečia, Vendor, je to tam. Takže jo, hele holka, tebe můžu pustit, jo. Už se mi několikrát stalo, že jsem oddělal, ne! Fotka se neshodovala. Artoška. Tady mi nevychází datum platnosti. Podívej. Takže co pak máme? Co pak? To musí být překlep. Musí to překlep. Já jsem se taky překlep v barvě razítka. Ale je pěkný, že je tady víc těch policajtů, nebo co to je? Ale, tohle to ne. Moje chyba. A moje chyba by byla tě sem pustit, že jo? OK, takže ještě stihneme možná jednoho člověka. Máme teda dvě pokuty. Dobrý den, doklady, prosím, paní. Spojená federace, západní Grestin. Ale holka... Holka, západní Grestin není ve Spojené federaci. Já tě sem prostě nemůžu pustit. O tom nic nevím, ale já vím o tom, že tě nesmím pustit, takže smůla. Máme ještě půl hodiny, to bychom mohli, nebo respektive půl, nevím co to je. Mohli bychom ještě stihnout jednoho člověka. To souhlasí, já tě pustím ještě rychle. Jo, já jsem ho stihnul. To je 13 lidí jsem udělal dneska. Ne! To byla pokuta. Všichni jsou OK, takže nic nepotřebujou. Jdeme na to, jdeme dál, pokračujeme. Vláda viní nedbalé imigrační kontroly. Jdeme do práce. Dáme si ještě tenhle jeden den.
26. listopadu a pak se s váma rozloučím. Byli zavedeni přísnější. Občané Artošky musí se prokázat občanským průkazem. Musí vstupní povolení. Platné vstupní povolení. Takže tady jsem se mi teď hodí ten návod, co mám tady nahoře. Dobrý den, doklady, dávaj doklad. Kolečia. Takhle. Návštěva 14 dní, co jsi říkal, navštívit příbuzné pár týdnů, souhlasí. Kolečia, Jurko se ty, souhlasí. Jdeme na to. Jo, souhlasí všechno. Děkuji, nashledanou. Nashledanou, pane. Máme tady dalšího člověka. Přivolili jsme si dalšího člověka. Dobrý den, pane, co vy tady? Antegrie, Sebastian Brucher, Bruckner, M962R, 14 dní návštěva, navštívím kamarády na 14 dní, souhlasí, muž, můžete projít, nic vám nebrání, projít těmto budkou, touto budkou, a jestli teďkon dostanu pokutu, tak je to moje chyba. Doklady, dávaj doklad, hajzle! Co to je obrystan? Hele, hošánku, hošánku, ale nemáš vstupní povolení. Kde pak máme vstupní povolení? Mám tady lístek, ale na lístek to nejde už. Máš jako prostě smůlu, na lístek už to nejde. Musíte mít povolení. Keci. Ten lístek mě stal moc peněz. Nemáš to kupovat od překupníku. Když to kupuješ od překupníku, je jasný, že to bude stát víc peněz. Dobrý den. Edward Valejo, to souhlasí, transit 2 dny, souhlasí, počkej, projíždím skrz zemi, dobrý. 20.12. Hele, můžeš vstoupit, kámo, a nedělej žádný problémy, jo. Nedělej potíže. Nedělej problémy a bude to v klidu. Ne! To byla fotka, kámo. Kvas Valoska. 6 měsíců, na jak dlouho, že sem jedeš? 6 měsíců, OK. Já tě musím zamítnout, holtičko. Hele, podívej, tady na platnost. Čertu s tebou, dido, prdele, děvko. Zasraná. Dobrý den, Koziven. Teda vy ne, pardon. Stein, Lehmann, muž, Glorian, Antegria, Glorian je tam, takže schváleno. Já doufám, že... Průchod, jo. Jo, dobrý, průchod, tak jo. Beru. Jsme tady 6 hodin a už mě to unavuje. Spojená federace, Anagra Grodzkavská. OK, slavný Rapid, Fojená federace, Great Rapid je tam. 23.12. ještě nebylo, takže já ti to schválím, holčičko, nashledanou. A budeme v klidu. Ne, on tam měl, hej, nazdar, Georgi. Jo, jsem razítko. Předem schváleno. Haha. Kostava, Georgi. Hele, ale počkej, já když ti dám vstupní povolení. Já bych tě stejně neměl pustit ani s tímto tím pasem, že jo? Protože muž, už jenom to muž, takže hochu, přijď s lepším pasem. A... To taky, jako brstá, není skutečná země. Ale přijď se správným pasem a pustím tě, jo? Vstupní vízum, Artoška, Sirotova Štefany, 15.3.61, žena, 52 kilo, souhlasí, platnost. Holka, já tě pustím, buď ráda, že máme takovýhle, počkej, kolik mám pokut, je zatím. Neplatný údaj, okres. 3 pokuty, minus 5 kreditů, tak běž do píče. Dobrý den,
Vy jste nějaký žlutý. Hele, kámo. Máš sice vstupní povolení, to jo, ale kde máš pas? Jako, to jsem rád. Tady mám pás. Tak ukáž. Kolečia souhlasí. Jurko City souhlasí. Najdlo. Stěhuj se do Artošky. Jo, souhlasí. Ježišmarja. Tady, šup, šup. A běž, utíkej, šup. Ať už ti tu nevidím. Tak jo, co máme tady? Stěhuju se sem. OK, to mi stačí jako zpráva. Sarahagen. Tohle je muž. Ale tohle mi jako muž nepřijde. Podívej. Jste muž nebo žena? Jak je to v dokladu? Co? Takže je muž nebo žena? Hej, proč se ptáte? No, protože tady máš muž. A ty jsi žena. Co je to za otázku? Hele, já tě nepustím prostě. Já tě prostě nepustím, jako, protože jako Sarahagen to mi jako mužský jméno nepřijde teda. Já tě fakt nepustím, omlouvám se. I tohle musíte kontrolovat, to je jednoduchý. Kolečia, hochu, ale počkej. Tohle mi nějak nesedí. Data se shodují, WTF. Transit 2 dny, Kolečia, platnost 19.12. Tak hochu, ty budeš poslední, který opustím dneska. Ještě si tě zkontroluju. Dobrý, ty jsi poslední, kterýho jsem dneska pustil. A tohle to byl poslední člověk, kterýho jste viděli, kterýho jsem zkontroloval. Uvidíme ještě, co z toho dostaneme. Ten trpí nemocí, potřebuje medicínu, zvedla se cena nájmu, tak běž do prdele. Máme stejně 50 dolarů nám zůstane, takže v pohodě. A já se vám rozloučím, pokud se vám ten let's play na hru Papers, Please, neboli Doklady, prosím, líbil. Tak dejte palec nahoru, nebo like, zem, krásný komentář, pojďte to vědem, a kvěn červen dlačko s nápisem důvěra, tím potočte moji tvorbu. Pokud se vám pokud chcete další díl týhle bezvadný hry, tak dejte like a... Když dáte tady u tohle videa jeden like, tak máte u mě další díl. Takže jo, takže já se vám rozloučím a u dalšího videa teda na viděnou.